Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 18, 74, 31, 29, 40, 43, 60, 8, 10, 71, 77, 73, 49, 14, 19, 69, 48, 78, 37 a číslo 38. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 4, 9, 2, 8 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.